Přestože jezdím celoročně, protože e-boardy jsou moje vášeň, tak začíná nám sezóna a já jsem si říkal, že bychom se měli společně zaměřit také na prkna, která jsou cenově dostupnější. Už teď vám musím říct, že jsem byl mile překvapený, jak to prkno je kvalitně zpracované. Všechno to, co na tom boardu vidíte, tak prošlo vývojem, takže celkové vlastnosti by se měly někam posunovat. Máme zde například 5. generaci tracku Shredder, což je velice důležité, protože tím, že si výrobce sám navrhuje podobné komponenty, tak ví přesně, jakým způsobem musí být odolnější než to, co třeba dostáváme u klasických longboardů. Přeci jenom, když dosahujeme nějaké vyšší rychlosti, no tak ten materiál dostává mnohem víc zabrat. Ano, máme tady handle a chápu, že někomu by to nemuselo připadat moc cool. Já bych to sám na nějaké závodničce asi nechtěl, na nějakém třeba větším, výkonnějším prkně. A tady jde o to, že zde máme stále lehčí e-longboard, ale pořád to není longboard, který je lehoučký. Ta rukojeť je dobře vyvážená, tak se to dobře bere. Jo, protože samozřejmě tohle prkno, tím, že tady má těžkou baterku, tak si ho tak lehce nenakopnete, jako kdyby to bylo kratší prkno s nějakou ploutvičkou. Takže všude, kde si prostě nechcete třeba zašpinit ruce od koleček, protože obvykle se to chytá ze spodu různě to prkno, když ho potřebujete zvednout, tak pokud se nechcete pořádně ušpinit, tak tady je to skvělé, protože ani tady nešlapete teniskama. Jo? Tenisky máte tady a tady. Takže tohle zůstává čisté a proto se mi to zdá jako úžasný benefit pro někoho, kdo to má jako vozítko poslední míle. A to, co mě zaujalo, a vždycky se na podobné součásti na tom prkně zaměřuji, tak jsou tady ty nárazníky. Přestože je to nějaká zanedbatelná maličkost, tak přece jenom není to absolutní standard, ale už se nám to těch e-longboardech objevuje, protože je to praktické, to prkno skutečně na ty špičky pořád někde budeme pokládat, tak zase jak u toho vstupního modelu jsou dobře zpracovány, že se to vůbec nepohybuje, že to krásně sedí s tím dřevem. A to je něco, co jsem třeba u konkurence viděl, že třeba úplně takhle není. A když už dáváte za něco svoje peníze, tak taková věc by vás třeba nemusela potěšit. Bál jsem se toho, že když máme hub motory, že nebudu schopen s tím prknem jet, jakože to bude příliš tvrdé. A protože ta deska je pružná, tak je to bez problémů. Pokud vybíráte svůj první e-board, tak to, co je vždycky důležité, tak je třeba, jak tvrdá je deska. No třeba profíci, kteří dokonce závodí, tak ti mají rádi úplně tvrdou desku, protože potřebují okamžitou odezvu. A pak jsou pohodáři, kteří nechtějí, aby bolely nohy, tak mají rádi co nejpružnější longboard. Ale to, co je důležité, je, že ty longboardy a e-longboardy, tak že se vlastně ta pružnost může lišit. Právě tady ta polopružná deska si myslím, že by mohla být zajímavá nejenom pro začátečníky, ale třeba i pro ty, kteří pak jako chtějí jako tu jízdu přesně trošku jako přitvrdit a z té pohody a toho, řekněme, jako cruisování, kdy se víc jako zatáčíte, tak se pomaličku to stává jako dopravní prostředek, takzvaná šipka, jo? Že prostě chcete se dostat z bodu A do bodu B. Dneska je nejenom delší, to znamená, že třeba to může přispívat nějaké rychlejší jízdě, ale také je o něco širší a to zase přispívá třeba k tomu, že se vám na ní bude s nás učit jezdit. Součástí toho, co tady je trošku jinak, tak to jsou bushingy. Ta předchozí generace kombinovala měkčí a tvrdší vzadu, ale tady máme u V5 92Ačka, a to jak vpředu, tak vzadu. A někomu by to prostě mohlo připadat málo. Zase tady záleží na stylu jízdy. Já mám rád měkčí podání, ale přestože jako můžete jezdit dobře, jak chcete, tak stejně, pokud to hodně napálíte, tak to rozkmitání tady hrozí. No, to asi nebudu riskovat. Ne, to budu muset dotáhnout. To se nedá nic dělat. V krabici dostaneme i téčko. Pokud je to váš první board, tak veškeré nářadí budete mít k dispozici. Zkusíme to, já myslím, že by to takhle mohlo stačit. Když tak budeme dotahovat po cestě, různě ladit, to tak je, že občas je potřeba si to vychytat. Zase bych se nerad zbavil toho kárvu, ten je totiž super. A jen tak pro zajímavost, teď nejde o tady tento batoh, ale o to, že na něm mám GPS tracker od Insta360, takže je šance, že si pak ukážeme, jak rychle jsme s tím prknem jeli. Board máme dotažený a můžeme jet, ale co to? Nejede. Stačí se odrazit na boardu a on se sám aktivuje, takže já si na něj takhle naskočím. No a už by měl fungovat. Ano, funguje, krása. Ať už zadní nebo přední kolečka mají kontaktní plochu 60 mm, průměr 90
Ale pozor, co se týká tvrdosti, tak samozřejmě zde máme hub motory, takže vzadu rozhodně je tvrdá náprava, jak já říkám, protože tady to prostě nemůže tak propružit jako u toho longboardového kolečka. Když tak si pusťte moje samostatné video, kde já tady tyto věci nějakým způsobem popisuji, dám sem odkaz, ale tím, že tady máme polopružnou desku, tak přeci jen na tom prkně se dá jezdit. Není to tak pohodlné, jako kdybyste si třeba nasadili místo těch 90 třeba 105 mm donaty. Tam mám takzvaně, co se týče tvrdosti, úplně po problémech, ale zase přeci jenom se ubírá ta radost z toho, jak ta jízda byla s těmi klasickými kolečky agilní. Mípové 5 je dostatečně rychlá, akorát už není tak agresivní, jako byla ta předchozí generace, která měla o kousek silnější motory. Bylo tam tuším 550 W, teď tady máme 500 W na jedno kolečko, přestože to prkno dokáže papírově vyvinout 45 km/h. Já jsem to netestoval tohle, održel jsem se v takových těch normálních stavních rychlostech. Tak, tady máme takové mírné stoupání, kde jsem si zkoušel top speedy různých prken a tady jsme na maximum a stoupáme. V podstatě dalo by se říct, že zbabile, protože tady je stoupání, tak si dovolím jet takto na maximum. Oj, něco mi vlítlo pod kola. Paradoxně výhodou těch slabších motorů je, že nežerou tak agresivně baterku. Já pojedu pomalu, protože nevíme, co tady, něco jsem i slyšel, nějaké auto. I díky tomu, že tento motor je absolutně tichý, což je vynikající. Je to jako kdybyste jeli na normálním longboardu. A motory hezky táhnou, nejsou vůbec slyšet, což je zajímavé, protože to vypadá, jako že kolem lidí projíždíte na klasickém longu. Což je ale mimochodem můj takový tip pro vás, takové doporučení, pokud přecházíte. Protože tady znovu s těmi hub motory nebudete cítit odpor. Přestože já mám rád řemeny, tak u těch řemenů, když se odrazíte, tak to prkno má tendenci brzdit, což u hubu vůbec není. Takže zase pro začátečníky si myslím, že tady tyto motory, které zároveň nepotřebují takovou údržbu jako řemeny, tak je to prostě lepší varianta. Takže i když nám dojde baterka, tak se můžeme takto pěkně doodrážet a pořád svést domů. Jediné, co mi chybí k radosti, tak je prostě rychlejší výjezd do kopců, ale to není kritika. Jo? Je to prostě u podobného osazení naprosto běžné. Na kopec vás Mípo vytáhne a není to jako kdybyste si koupili opravdu nějaké levné prkno ze supermarketu, to v žádném případě. Jo? To jede do toho kopce a spíš je to taková moje osobní záležitost, že já prostě do toho kopce bych chtěl letět podobně jako po rovince. Jo? To je moje takové přání. A samozřejmě k tomu ale jsou potřeba větší, těžší motory a třeba později i výkonnější baterka. Tak, zůstává nám tam rychlostní stupeň číslo 4 a co se týče baterie, tak jsme na 3 tečkách. O, pozor, ta 3. tečka už bliká. Celkově máme zde 4 tečky, takže no, myslím si, že bychom se měli pomalu vracet. Nemůžu vynechat dojezd. Mípo nabízí 2 varianty. Já jsem vzal záměrně tu levnější, to znamená s tou menší kapacitou baterie, která má 144 Wh. Pak tu máme ještě IR verzi, která má dvojnásobnou kapacitu a podle výrobce je to rozdíl buď 18 nebo 32 km. Samozřejmě je potřeba tohle číslo brát s rezervou, za mě je to spíš 10 km, no to já jsem naměřil, ale je to proto, že jsem nezůstával třeba na nějakém druhém rychlostním stupni po rovince, ale opravdu jsem na tom boardu jel tak, jak bych na něm chtěl jezdit. Takže tohle je za mě taková ta reálná spotřeba na 3. a 4. rychlostní stupeň. Dobrý. Už to teda nejede. Teďka z té baterky vyklepáváme všechno a pozor, baterka už. To prkno o sobě vůbec nedalo nějak vědět, že by končilo, ale zabrzdí. To je dobré v rámci bezpečnosti. Přestože prostě už to nejde dopředu vůbec, tak to zabrzdí. Jo, to auto tady pořád je, jako tady někdo odložil. Je mi ho líto. Boardu se dodává poměrně malá nabíječka. Výhodou je, že je skladná, lehká, takže ji můžeme vozit sebou. A samozřejmě o to bude pomalej nabíjet. Výrobce uvádí 2,8 hodin. Já jsem nabíjel třeba board, který nebyl úplně vybitý třeba za 2 hodiny. A to už je něco, co prostě se dá snést, protože třeba řekněme, že máte něco dopoledne, dobijete, pak máte něco odpoledne, jako když to přeženu. Jezdní pruh pro cyklisty, to jsme jako my. A znovu si vyzkoušíme top speed. Ale proti nám něco jede, tak nevím, jak dlouho to vydržím.
No, Vaším častým dotazem je, a ani tentokrát to nechci vynechat, tak samozřejmě, že pokud budete vážit 90-100 kg, tak ano, i vy si můžete tady to základní prkno pořídit, ale já osobně říkám, přestože výrobce uvádí, že to unese 150 kg, tak že bych tady volil prostě nějakou větší variantu, silnější motory, abyste si jako to víc užili. no teď nám to trošku skomírá. Toto není zrovna výkon, který by mě osobně uspokojoval, ale nemůžu říct, že by mě to nějak rozlobilo, když se podívám na to, kolik tento e-board stojí. Žlutá panda, moment. Žlutá panda. Za mě tím hlavním benefitem toho základu není jenom cena, protože s menší baterkou to prkno pořád je zase lehčí. Jo, takže pokud to máte jako přibližovátko, což za mě tady to prkno může být, už v tom základu s těmito kolečkami, jo, protože necestujeme někam daleko, to znamená, že na tvrdších kolečkách, hubových, takže myslím si, že právě tady to všechno můžeme krásně odůvodnit dohromady a opravdu každé kilo navíc se pronese, jo, je to znát. Když potom jedeme na tom prkně, tak to vůbec nevadí. Když jsem testoval konkurenční produkt, který byl také v longu a lišil se tím, že měl akorát větší baterku, to znamená delší dojezd, tak ve finále, když jedete na tom prkně, tak to prostě nepoznáte jako uživatel. Samozřejmě vám budu vděčný, pokud už máte Meepo V5, tak abyste napsali také ostatním, kolik vy na tom prkně najezdíte na jedno nabití kilometrů. Nemůžu vynechat ovladač. Někomu by třeba mohlo chybět displej, ale za mě, to, že tam není, tak je vlastně bezpečné. Ani starý Boosted neměl žádný displej, protože není potřeba se dívat průběžně, jak jdete rychle. Lepší je věnovat se samotné cestě. Já tady lehce zmíním bezpečnost, protože tady ten kanál se snaží být zodpovědný. Nejenom helmu, ale prosím vás, berte si i chrániče. Je to minimum, co pro sebe můžete udělat. Někde mezi ovladačem a prknem přichází takový moc hezký efektní moment, kdy já, když zapnu ten ovladač, tak už nemusím se zhýbat k tomu prknu, ale můžu naskočit, odrazit se a to prkno se takto samo otočením kola zapíná. Myslím si, že to je hezký efekt, zároveň je to bezpečné, protože i když budu mít zapnutý ovladač, tak to prkno se mi nikam nerozjede, třeba když si lehce zavadím tady o to kolečko, což mi mimochodem připomíná, a já to budu opakovat neustále do nekonečna, že Boosted Board měl tady pojistku. A pokud při té jízdě jste si nepromáčkli tu pojistku, tak to kolečko zůstávalo neaktivní. Moc bych si přál, aby se tady tento patent, já nevím, kdo ho má, jestli ho má Lime, který si koupil Boosted Board, nebo vlastně patenty Boosted Boardu, tak aby tady ten patent se konečně uvolnil tam, kam patří, a to znamená zpátky na e-boardy. Samotný ovladač je poté velice jednoduchý, tím, že tady máme 2 tlačítka, tak tím prvním měníme stupeň rychlosti, a tím druhým, pokud ho 2krát promáčkneme, tak můžeme na tom prkně buď jet dozadu, poznáme to podle toho, že ta dioda změní barvu. Jo, když jedeme dopředu, tak je zelená, a když jedeme dozadu, tak je červená, takže bychom se neměli splést. Je lehoučký, za mě by mohl být o trošku větší, mám větší ruce, ale chápu, že se to dá třeba řešit tím, že si na něho nasadíme nějaký obal. Co myslíte? Mají v Meepu obal? Pokud bych to měl celé nějak uzavřít, tak pokud chcete podpořit tento kanál, tak prosím využijte linky v popisu videa, ale myslím si, že Meepo tady v této kategorii nabízí skutečně zajímavý produkt. Řekl bych, že za tu svoji cenu dostáváte významnou hodnotu. Líbí se mi i praktické věci, že šrouby nejsou překryté grip tapem, takže když k ním budete chtít přistoupit, tak si ten grip tape nemusíte strhávat. Líbí se mi, že to nepřehnali s designem. Logo je decentní. Na zadní straně máme vidět dřevo v kombinaci s těmi tmavými barvami. To se mi moc líbí. Stejně tak tady ta linka je hezky souměrná, no a to celé potom zakončuje tady ta šipka, která vybízí k další jízdě, takže zpátky na prknu. Sorry! Podíváme se na to. Jedete sem? To asi možná bylo na někoho jiného. Pán troubí a považuje to za zvonek v tom autě. Jiný kraj, jiný mrav.